těpic, zvědavci. Dneska vám budu vyprávět jednu naprosto neuvěřitelnou příhodu. To před námi byla vesmírná mlhovina. Mlhoviny jsou velikánská mezihvězdná mračna prachu a plynu. Vzniknou, když vybuchne hvězda. To se potom její materiál rozletí do vesmíru a vypadá to naprosto úžasně. Ale pozor! Mlhoviny můžou být taky pěkně nebezpečné. Když Kit ještě malý robot byl, o hvězdách a o vesmíru snil. Ještě když montoval rakety, toužil poznat cizí planety. Robůtek Kit do kosmu vzlít, chce poznat na vlastní plech, jaký je tam žít. Robůtek Kit je zvídavý a když ho gravitace pomačka, on se zas opraví. Kosmix! Mlhovina. Rozhodli jsme se zjistit, co se děje uvnitř mlhoviny. Mlhoviny z dálky vypadají jako krásné barevné chomáčky. Ve skutečnosti jsou to ale obrovitánské mraky. Museli jsme si dávat bacha, abychom se nestratili. Hustý. Když se v kosmu potká dost materiálu, začne se zhlukovat a růst, až tahle obrovská koule začne hořet a máme tu novou hvězdu. Tady to vypadá jako ve hvězdné školce, že, pane Baterko? Pane Baterko, ztratil jsem pana Baterku v mlhovině. Pane Baterko! Pane Baterko, kde jste? Pane Baterko! Hledání pana Baterky v mlhovině ale mohlo trvat věky. Bylo potřeba vymyslet něco opravdu chytrého. V takové síti se pan Baterka určitě zachytí. Kruci. Pápu? Co je tohle za bubáka? Než se hvězda stane hvězdou, říká se jí protohvězda. Spořádá na co přijde. Potřebuje totiž hodně nakrmit, aby vzplála a stala se hvězdou. Pipu! Pipu! Pane Baterko! Tady jste! Pip! Nebojte se, zachráním vás! Pipu! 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 Rychle! A tak jsme s panem Baterkou přispěli k narození jedné hvězdy. Jak jí budeme říkat? Láďa. Láďa? Připadá vám to jako dobré jméno pro hvězdu? Nakonec jsme cestu z té veliké, krásné a nebezpečné mlhoviny našli. A co bylo dál, vám budu vyprávět zase příště. Stejný čas a stejné místo, zvědavci.